Svým 6,5 metru vysokým zrcadlem, soustavou infrakamer a přístrojů dokáže dohlédnout až za hranici známého vesmíru. Vidí světlo, které putuje několik miliard let. Vidí takovou minulost, kdy ještě lidstvo neexistovalo. Tohle je Webův teleskop. Vidí do minulosti a patrá po životě ve vesmíru. Všechna videa ze série Tohle je najdeš bez reklam už teď na mém Hero Hero Paul Black Paul Black. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, začni mě sledovat pro další obsah. Teď se prosím pohodlně usaď. Začínáme. Myšlenka na vesmírný dalekohled, který by překonal schopnosti Hubbleova teleskopu, vznikla už na konci 80. let. NASA chtěla vytvořit něco, co by pozorovalo vesmír v infračerveném spektru. To by umožnilo vidět nejranější fázi vzniku galaxií a hvězd. Projekt byl oficiálně zahájen v roce 96 pod názvem Next Generation Space Telescope. Původně ho chtěli umístit do hlubokého vesmíru, daleko od rušivé Země. Samotný vývoj byl technicky podstatně náročnější, než se původně očekávalo. Objevila se navíc řada překážek, se kterými nikdo nepočítal. Jako první to byl samotný materiál zrcadel a ochrana před tepelným zářením Slunce. Vše muselo odrážet infračervené záření ve vesmíru, muselo být dostatečně pevné a lehké, a to hlavní, vše se muselo vlézt do rakety a následně rozložit ve vesmíru. Pro 6,5 metru vysoké zrcadlo se po vyčerpávajících testech systémů ve vaku a kalibraci inženýři shodli na beryliových segmentech, které pokryjí zlatem. Pro štít se nejvíc osvědčilo pětinásobné vrstvení materiálu Kapton a právě náročné testy vedly k tomu, že se celý projekt mnohokrát zpozdil a stanovený rozpočet zvýšil z původních 500 milionů na 10 miliard dolarů. Všem ale šlo o to jediné, neudělat chybu. Jestli bude teleskop správně fungovat nebo ne, se každý mohl dozvědět, až když by byl dalekohled ve vesmíru. Nakonec se všichni dočkali. Závěrem roku 2021 byl na palubě rakety Ariane 5 vypuštěn z kosmodromu Kourou ve francouzské Guyáně. Po startu probíhalo postupné rozkládání zrcadel a slunečního štítu. To trvalo několik týdnů a bylo jednou z nejkritičtějších fází mise. Teleskop následně dosáhl svého operačního místa, takzvaného Lagrangeova bodu L2, kde může stabilně pozorovat vesmír s minimálním rušením. To je vzdálené přibližně 1,5 milionu kilometrů od Země. Následovala kalibrace a testování a po zhruba půl roce udělal teleskop první snímek. Ten ohromil snad úplně všechny na Zemi, ukázal detaily nejvzdálenějších galaxií, hvězdotvorných oblastí a exoplanet s dosud nevídanou přesností. První oficiální snímek z Webova teleskopu byl zveřejněn 11. července 2022 a je označen jako Webovo první hluboké pole. Fotografie zachycuje kupu galaxií, vzdálenou více jak 4,5 miliardy světelných let od Země. Fotka zobrazuje i galaxie, jejichž stáří je pouhých několik set milionů let po velkém třesku. Tento pohled do minulosti na takto raný vesmír umožňuje studovat složení, tvar a vývoj galaxií v různých fázích jejich existence. Neuvěřitelně detailní snímek vznikl během 12,5 hodin pozorování. Je to výrazně kratší doba ve srovnání s Hubbleovým teleskopem, který by potřeboval týdny a navíc by ho neudělal s takovými detaily. Teleskop plní klíčové úkoly, jako je studium vzniku prvních hvězd, vývoj galaxií, jejich struktury, složení nebo analýza atmosfér tzv. Exoplanet. Jednoduše těch, které obíhají kolem nějaké hvězdy. Studuje nejvzdálenější objekty, které vznikly před více než 13 miliardami let, tedy krátce po velkém třesku, kdy vznikl nám známý vesmír. Světlo ve vesmíru se během této doby roztáhlo do infračervených vlnových délek a právě Webův teleskop byl zkonstruován, aby zachycoval infračervené spektrum. Jednoduše, aby viděl to, co my nevidíme. To pomáhá pochopit, jak se vesmír v počátečních fázích vyvíjel. Infračervené záření dokáže proniknout skrz prachová mračna, kde se formují hvězdy a planetární systémy. Od jejich kolapsu až po vznik mladých hvězd a jejich okolních disků, právě ty jsou důležité pro vznik nových planet. Jedním z klíčových úkolů teleskopu je analýza planet, které obíhají kolem svých vlastních hvězd, a to především díky tzv. Spektroskopii, která zkoumá molekuly vody, metanu, oxidu uhličitého nebo kyslíku. Zkoumá i tzv. Obyvatelné zóny. Tam by díky energii od své mateřské hvězdy mohla existovat kapalná voda, klíčová pro život, jak ho známe. Webův teleskop vidí světlo z minulosti díky základním principům fyziky a kosmologie. Světlo, které k nám přichází z vesmíru, nese informace o objektech, které jej vyzařovaly v minulosti.
Rychlost světla je přibližně 300 000 km za sekundu a trvá určitou dobu, než urazí tak obrovské vzdálenosti vesmíru. Například světlo ze vzdálené galaxie, která je od nás miliardy světelných let daleko, k nám cestovalo miliardy let. Vidíme tak objekty v době, kdy toto světlo opustilo jejich povrch, tedy v minulosti. Pro srovnání, světlo ze Slunce k nám dorazí za 8 minut. Světlo z Proximy Centauri, která je nejbližší hvězdou mimo naši sluneční soustavu, je u nás za více jak 4 roky. A Webův teleskop zachytí záření, které je více jak 13 miliard let staré, kdy se začaly formovat první galaxie a hvězdy. Samotná cesta světla vždy závisí na vzdálenosti objektu, který jej vyzařoval. Všechna nasbíraná data ukážou dějiny vesmíru v neuvěřitelném měřítku. V roce 2002 byl projekt přejmenován na Webův vesmírný teleskop na počest právě Jamesa Webba. Ten hrál v NASA klíčovou roli v programu Apollo, tedy v době, kdy Spojené státy soupeřily se Sovětským svazem o dominanci ve vesmírném výzkumu. Sám Webb prosazoval program Apollo, který nakonec vedl k přistání na měsíci v roce 1969. Pod jeho vedením se NASA soustředila také na vědecký výzkum, vývoj raket a družic, které známe dodnes. Jsou to zařízení umístěná mimo atmosféru Země. To jim umožňuje pozorovat vesmír bez rušivých atmosférických jevů, jako je rozptyl světla nebo absorpce vlnových délek. Společně pokrývají široké spektrum elektromagnetického záření a poskytují cenné informace o vzniku, struktuře a vývoji vesmíru. Každý z nich má specifickou roli, která doplňuje ostatní, a jejich úspěchy zásadně posouvají hranice našeho chápání vesmíru. Tady jsou ty nejvýznamnější. Hubbleův vesmírný dalekohled vidí galaxie, mlhoviny, hvězdokupy a exoplanety pomocí infračerveného záření. Potvrdil zrychlující se expanzi vesmíru, to vedlo k objevu temné energie. Potvrdil existence supermasivních černých děr ve středech galaxií. Chandra X-ray Observatory jde o rentgenový teleskop pro pozorování horkých a energetických objektů, jako jsou černé díry, neutronové hvězdy a supernovy. Odhalil masivní černé díry v jádrech galaxií. Spitzerův vesmírný dalekohled vidí také infračerveným zářením, ale zkoumal studené objekty jako prachové oblaka a planety. Přispěl k mapování, jak vznikají nové hvězdy a planety. Keplerův vesmírný dalekohled je určený pro změření velikosti planet, které mají vlastní hvězdu. Jde o takzvanou metodu tranzitů, kdy se sleduje poklesu jasnosti hvězdy, když jední planeta přechází. Tento teleskop má významné objevy pro případný život ve vesmíru, protože identifikoval přes 2600 planet v obyvatelné zóně, kde by mohly existovat podmínky pro život, a to viděl více jak 500 000 slunečních soustav. Teleskop Gaia je taková vesmírná GPS, měří totiž přesnou polohu, pohyby a vlastnosti více jak miliard hvězd v naší galaxii. Vytvořil nejpřesnější 3D mapu Mléčné dráhy, a to včetně hvězdných proudů a celé historie Mléčné dráhy. A poslední Fermi Gamma Ray Space Telescope je největší detektor gamma záření, které uniká ze supernov a černých děr. Díky tomu mohl zmapovat oblasti v naší galaxii, které lidské oko nevidí. Ačkoliv se může zdát, že kosmická věda je od každodenního života běžného člověka vzdálená, její dopady jsou často významné. Objevy o exoplanetách a možnostech života mimo naši Zemi mohou inspirovat nové technologie. Například v oblasti obnovy zdrojů energie, materiálového inženýrství nebo robotiky. Pokrok v porozumění atmosférám vzdálených planet může vést k lepšímu pochopení klimatických procesů. To by pak mohlo pomoci s klimatem na Zemi. Výzkum vesmíru často přispívá také k inovacím v medicíně, například prostřednictvím technologií vyvinutých pro vesmírné mise. Ty se následně aplikují při diagnostice a léčbě nemocí, anebo v komunikačních technologiích, které zajišťují rychlejší a spolehlivější přenos dat. Jsou to především tepelně odolné materiály, které se původně vyvinuly k ochraně kosmických lodí při vstupu do atmosféry. Nyní se využívají v leteckém průmyslu nebo při výrobě sportovního vybavení. Dále to jsou superpevné slitiny a kompozity, které se nově používají v autech. A nebo třeba solární panely a palivové články, které se původně používaly ve vesmíru k výrobě energie. Dnes je můžeš najít v autech na vodík. Je toho opravdu hodně. A proto k tomu připravuji nové video, které zveřejním někdy v budoucnu na mém kanálu. Studium vesmíru může změnit způsob, jakým přemýšlíme o našem místě, kde žijeme. To může mít pak dopad na vzdělávání a filozofii.
Pokud se navíc odhalí sluneční soustava s podmínkami podobnými Zemi, a nebo dokonce náznaky života, může to přinést revoluci ve všech oblastech. Ve vědě, v lidském myšlení, v mezinárodní spolupráci, v technologickém posunu, v naší kultuře, v náboženství a i v otázkách o budoucnosti lidstva. Co si myslíš ty? Je důležité zkoumat vesmír, nebo bychom se jako lidstvo měli zaměřit na problémy na Zemi? A co si myslíš, že se stane, až bychom někdy objevili život ve vesmíru? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, budu rád za like, sdílení dál a odběr mého kanálu. Další videa ze série Tohle je najdeš bez reklam na mém Hero Hero. Některé díly jsou i na mém YouTube v tomto playlistu. A koukni i na moje rozhovory.